Ahoj, já vás zdravím a dneska mám velkou radost. I když nám počasí moc nepřeje, tak rok se s rokem sešel a já se konečně zúčastním legendárního nohejbalového turnaje s názvem Festonda Cup. Tenhle ten nohejbalový turnaj se skládá pouze ze členů různých kapel a týmy jsou samotné kapely. Ale jelikož moje kapely nejsou momentálně v nějakém takovém jako shapeu sportovním, protože nejsou moc sportovci, tak jsem byl odkázaný na to, že jsem si vytvořil tým DJ Baggy. Tak jdeme. Chlapci, jaké jsou vaše pocity z turnaje? Vynikající. Těšíme se na finální duel, který si jde s týmem Jirky Zemánka. A tak já už tam jsem, ne? A užíváme si to dneska. Je to krásný, jakoby hlavně ten dešť. Tak držím palce, chlapci. Díky. Napodobně, potkáme se ve finále. Takže každý měl opustit. A jsem jeden. To možná řešil, ale co je? Cože to pro mě máte, pane? Vizostar. Je potřeba se toho napít. Višňovka. Chili višňovka. Chili višňovka. Chili. Je to višňovka. Je to ten videovlog, co říkáš. No. Ano, ano, je to. Velmi dobré. Děkuji. Děkuji. Tak, neuvěřitelné se stalo skutečností. Tým DJ Baggyho, čili mě, porazil dva soupeře a z Devil's Autumn remizoval, to znamená, že jsme postoupili z prvního místa s 5 bodami, nebo body, do čtvrtfinále playoff. Já jsem tady s prezidentem turnaje Jirkou Zemánkem. Jiříku, řekni nám, kolikátý je to ročník tohoto krásného nohejbalového turnaje? Ano, ano, tak je to krásný nohejbalový turnaj, jehož je to 15. ročník. 15. ročník. Ano, 15. ročník. Takže při první mi bylo 17, to jsem tady nemohl být. Je to tak? No, mohl tady být, že jo? No, mohl, ale nebyl, ty jsi mě nepozval. Jo. Co tady je dneska za kapely a jak probíhá turnaj? Tak jsou tady tradiční účastníci, jako třeba kapely Vohnout a nebo Ježišmarja. Nebyl se Otum. Nebyl se Otum, který teda nikdo nezná, ale je to tradiční účastník. Honza Křížek třeba. SPS. Honza Postit, SPS a je tady. Je to krásné. 17 týmů, včetně tebe, tady seš tady. Ano, DJ Baggy, překvapivý postup z prvního místa ze skupiny. Je to tak, ale je to, chtěl bych jenom říct, že vlastně je to díky jako tvýmu fotrovi, jo, který tě vytáhl prostě z těch oven. Ahoj, tato, děkuji. První z našeho týmu, David Švagr, řekni nám, čím jsi výjimečný, proč jsem tě draftoval. No, umím dobře nachystat DJskej pult. Proč jsi souhlasil na to, že se zúčastníš tohoto turnaje v mém týmu? Já jsem blázen. Jo, Gabriel, zastupujeme na výkaze ulice DJ Baggy. Naturální starý Baggy. Jo! A je tu konec. Jak se cítí vítězové? Co se to stalo? A vítězem se letos stal nováček turnaje. Yeah!
Ronaldo a starý Vegi, ale jenom trošičku. Opravdu jenom malý kouzel s tvou, vyklidovej na jeho na půl ráku.